Hejtmanův pohár, fantazie v praxi, představení dráhy. Skákat 2 metry po pravé noze. Skákat 2 metry po levé noze. Na lavičce dlouhé 3,3 metry, chytit se lavičky, přeskakovat 3x. Slalom 3 kužele. Podlézt kozu. Tenisovým míčkem se trefit do 2 metry vzdálené obruče. Přejít 3,3 metry dlouhou lavečku otočenou. A do cíle.